Valve nám přidal nový update, ve kterém testuje něco tajného a vypadá to na něco velkého. Dělové je na konci videa. Valve dneska v 1 hodinu ráno přidalo nový update, který je pod naše očekávání. Když se koukneme do patch notes, tak máme pouze 2 body. Ten první přidává automatickou detekci counter-strafování pro komunitní servery. Tyto příkazy spadají pod SV dolní podtřítko auto C-strafe, ale všechny vypsané jsem našel přímo v kódu. Toto jednoduše přidává možnost automatického kickování lidí, kteří používají SnapTap na komunitních serverech nebo jiné counter-strafovací asistenty. Jako jo, je super, že takto něco přidávají i pro komunitní servery, ale toto by mělo být součástí nějakého většího updateu. Ne, že vyjde update o takovéto velikosti. A druhý řádek je o měření jitteru neboli prodlevy spoždění paketů pro připojení ke komunitákům a poskytuje tak podrobnější informace o výkonu sítě pro tato připojení. Takže nic podstatného. Nezapomeňte dát odběr, protože jakmile dosáhneme 10k, uděláme si giveaway o nějaký pěkný nůž. A co může Valve skrývat v tomto updateu? Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s kódem Tribe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady bedníček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, anebo je dát do trade-upu. Při depozitu využij jedinečný kód Tribe. Nejenže dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabedlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Máš tedy giveaway a nezapomeň, že je to pouze 18+. Odkaz máš v popisku. Tento update přinese i velkou tajnou změnu a když říkám velkou, tak opravdu myslím velkou, ale jenom na papíře. Takže si připravte své kupium dýchačky a jdeme se na to podívat. Tato změna se jmenuje test, takže určitě se testuje něco. Když se podíváme, jestli Valve soubory updatovalo nebo přidalo, tak zjistíme, že všechny věci jsou nově přidané, takže to něco je něco nového. Jak i ve včerejším videu jsem říkal, tak ideálně by bylo přidat nové herní módy, takže by se konečně mohla chystat třeba Danger Zone nebo jakýkoliv herní mod. Já už bych fakt ocenil cokoliv. Jeden z datamineru Towers Yes posunul na Twitter, že to teď vypadá jako ticho před bouří. Tak budeme doufat, že má pravdu. Samozřejmě druhou možností tohoto updateu je operace. Takže by Loba mohl mít teoreticky pravdu, ale stále se mi tomu nechce moc věřit. Tak jej budu rád, když mi na video hodíš like, díky. Co podle vás může být tento velký tajný testovací update? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Matějovi za podporu Tribeho živobytí, Damčovi za podporu Tribeho, taktéž Ksafunovi, Martinovi, Dukimu, Jebovi, Vaškovi, Minecraft Police a Mikeymu za Force i Eko členům. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.